myšlenky roztrhala hmotu na dvě části. Z nich se každá vydala na odlišnou cestu. Na cestu ducha a cestu hmoty. Dvě zrcadla světa, jediné schopné unést krásu hvězd. Srdce hmoty, obdařené silou, rozhýbat nositele hvězd. Tanec probuzení otce myšlenek. Ťažko sa hodnotí tanečná skupina, keď je zhasnuté svetlo. A na druhej strane veľmi sa teším, lebo ja som vždy chcel vidieť tancovať Power Rangerov, ktorí sa na konci zmenia na Transformerov, pretože sa pretransformujú na tanečníkov. Prvky Čierneho divadla asi nadchli kolegyňu Porotkyňu, pretože sama má nejaké aktivity v Čiernom divadle. Mňa to nenadchlo, pretože tie efekty... Pán Kraus. Pán Kraus. Pán Kraus? Já bych řekl, že Mighty Shake na rozdíl od mnoha jiných tanečních skupin a pohybových skupin, kterých se snažili dodat nějaký obsah svýmu vystoupení, Mighty Shake pro mě byli jediný, kdo skutečně obsah dodali a pomohl jejich vystoupení. Děkuji. Slováci Pokorček Prázdný SRS na štvorčísli 9972. Z České republiky 9972, odeslat na číslo 906 0213. Tak sa hlasuje pre Mighty Shake zastávka.